Ahoj, já vás vítám na svém kanále Alfa Bravo. Díky tomu, že nám uvolnili vládní opatření, tak se konečně zase po 2,5 měsících otevřely střelnice a já jsem si mohl vyrazit zastřílet, tak jako určitě mnozí z vás. Takže dneska bychom se v novém videu podívali na čištění zbraně Walther PPQ. Takže jdeme na to. Tak, jako první si ukážeme věci, který používám k čištění. Stlačený vzduch. Čistič vývrtu hlavní, který mám tady takhle odlitej. Potom CLPčko. Taky odlitý. Tady mám olej k lubrikaci s aplikační jehlou. Podkladní misku na čištění hlavně. Čistící tyčinky, silnější a slabší. Potom tady mám čistící peče. Podložka. Hadr na čištění. A samotný nářadí na to čištění. Jo, a tady máme kartáček, tady máme špachtličku nějakou, vytěrák plastovej a tady máme mosaznej kartáček, nylonovej, bavlněnej. Jo? Takže tohle to jsou věci, které teda budeme používat k tomu čištění. Takže jdeme na to. Tak. Jako první, co je nejdůležitější a co musíme udělat, je bezpečný vybití zbraně. To znamená, vyndáme zásobník. Zkontrolujeme nábojovou komoru. Všechno je v pořádku. A rána jistoty, která je zapotřebí k tomu, aby jsme mohli závěr sundat z rámu. Takže odšroubujeme závit. Posuneme si závěr tady do té polohy, aby bylo v zákrytu okraj tady z toho výkusu s tím okrajem a stáhnutím sundáme dolů a závěr sejmeme z těla. Tak. Ze závěru sundáme vratnou pružinu. Vyjmeme hlaveň. Tak. Jo, takhle máme základní rozborku zbraně připravenou pro základní čištění. Takže jako první si připravíme čištění hlavně, který si potom dáme stranou a budeme pokračovat dál závěrem a rámem. Tak. Připravíme si vytěrákový. Takhle. Naneseme čistič vývrtu hlavně. A směrem od komory
Ještě jednou. Tak. Teď si vezmeme CLPčko. Postříkáme hlaveň zvenčí. Závit. Tak. A teď to necháme chvíli odpočívat. Tak. Teď si vyčistíme vratnou pružinu. Vezmeme si kartáček nový. Pěkně mezi těmi závity pročistíme. Dočista. Tak. A konec hadrem do sucha vytřeme. Tak, vratná pružina je krásně čistá. To si odložíme. Tak, a teď půjdeme na čištění rámu. Znamená, vezmeme si stlačený vzduch. A jako první odstraníme hlavní nečistoty tím stlačeným vzduchem z toho rámu. Jo? Profoukáme nepřístupný místa. Tak. Teď si vezmeme zase to CLPčko a naneseme čistič na rám. Kartáčkem pěkně rozetřeme ten čistící materiál hezky po všech těch místech. Tady jak jsou ty drážky, tam je to taky důležitý. Tady v těchto těch místech dole. Z obou stran. Tak. Lehce utřeme. Si vezmeme si tyhle ty tyčinky a začneme si to tady takhle pročišťovat uvnitř. Jo. Nebo ty silnější. Uvnitř toho mechanismu. Jo, tady vidět, jak je to špinavý. Tak tady hezky. Pod těma vodícíma klištama.
těma drážkama. Všechny možný přístupný skulinky pročistíme. Zevnitř té šachty. S hadrem pěkně vytřeme. Všechny tyhle ty místa, kde máme ten čistič zanesený, tak se snažíme vytřít pěkně tu špínu. Tak, cílme ještě vytěrák. Vytřeme vnitřek. Znovu dočistíme teda tím hadříkem do sucha a do čista. Tady opatrně v tom mechanismu, aby jsme mu něco nezavadili tím hadříkem. Tak a rám bychom měli hotovej. Dobrý. Tak a teďkon se vrhneme na závěr. To znamená, naneseme zase CLPčko. Štětečkem hezky rozetřeme do všech míst. A zevnitř se budeme hlavně věnovat tady těm kolejničkám, kterým tím závěr jezdí.
A to je tady dobrý tenhle ten úzký štěteček. Tak a teď tady ty vnitřní prostory. Utřeme si to zvenčí ten závěr. Ten vnitřek pak ještě budeme dál pokračovat v čištění. Opatrně tady kolem toho vlákna světelného. Kolem mířidel opatrně. Tak. A teďkonc se vrhneme na ten vnitřek. Takže pořádně vyčistíme, jak je vidět, je ta špína v těch drážkách. Ty vnitřní prostory toho závěru. Tak a to, co je důležitý, tak tady tyhle ty plošky si dobře vyčistit tady pod tím vytahovačem. Takže na to si vezmeme tenhle ten tenčí a pod tím drápkem pěkně pročistit. Tak. Takhle. Tady vidět, kolik tam to je hodně ty špíny pod tím drápem. A teď celý závěr zase pečlivě vytřeme hadrem. Prosucha. A dočista. Tak, poslední přečištění celého závěru. Tak, závěr je čistý. No a jako poslední si teď vyčistíme hlaveň a koncovku. Takže teď uděláme tu koncovku
a ten závit. Ještě to projedeme zevnitř. Já mám tady vidět, kolik je tam špíny. Čištěno. A teď samotná hlaveň. Takže kartáčkem ji pěkně očistíme kolem zámku, nábojovou komoru. Po celý dílce, tady v tom závitu. Tady je to důležitý, jo, jak je ten zámek, tak to tam prostě pořádně vyčistit. Tak. A zase si to otřeme do sucha. Tady ty prostory uvnitř toho zámku ještě zkusíme takhle dočistit tou tyčinkou. Jo, ještě tam něco bylo. A můžeme přistoupit čištění vnitřku teda tý hlavně. Takže vezmeme si znovu ten čistič na ty vývrty, dáme si čistý péč. A ještě jednu. Tak teď si vyndáme kartáčky. Jako první začneme tím měděným. Tak a směrem od nábojové komory 10krát protáhneme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Vezmeme si čistý péč. A
pročistíme. Pejte, ta špína. Tak. Ještě jeden. Trošku přidat zase toho čističe. Tak. Teď si vemu ten nylonovej. A znova 10krát směnu od nebojí komory. Jo? Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10. Tak. A zase peč. Vytáhneme tu špínu. A znova. Tak už je to lepší. Tak, už je to skoro dobrý, ještě tomu dáme poslední a bude to čistý. Máme čisto. No a jako nakonec si vemu tenhle ten bavlněnej kartáček a zase 10krát zevnitř vyleštím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Tak, dočistíme. Dosušíme. A hlaveň máme čistou. Tak. No a máme vyčištěno. Tak. A jako poslední nám zbývá zbraň namazat, nalubrikovat a složit. Takže ještě poslední dočištění, dosušení. Tak. Takže na to mazání teda používám tenhle ten olej.
Jako první si namažeme hlaveň. Jo, takže u té hlavně jako první namažeme 2/3 té přední části a potom u zamykání té hlavně. Takže jednu kapku a prstem hezky do kolečka rozetřít po té hlavní. Tak a teď do toho zámku. Tak, takže hlaveň máme namazanou. Jako další si namažeme závěr. Jo, to znamená, u toho závěru budeme mazat tyhle ty žlábky pojezdový. Takže kapka. A rozetřít. Na druhé straně stejně. Jedna kapka. Rozetřít. A dál si tady budeme mazat blokaci zápalníků spolu s vytahovačem. Což jsou tyhle ty místečka. Jo, takže tam dáme kapičku. Tady dáme taky kapičku. Tak, máme namazaný závěr. A jako poslední rám. A u toho rámu budeme mazat raily toho závěru. To znamená jedna kapka, jeden, druhá kapka, druhej, třetí kapka, třetí, poslední jedna kapka sem. Tak, to jsou ty raily a pak budeme promazávat táhlo spouště. Jo, to je tady ta část. Tady kápneme za to táhlo, tady od téhle z té zadní části. Sem, sem. Tak. No a máme namazáno a můžeme přistoupit k závěreční fázi a to znamená zbořce dáme znovu zbraň dohromady. Takže vezmeme si závěr, hlaveň, vrátíme krytku závitu. Vratnou pružinu. Závěr máme pohromadě a nasadíme závěr na rám zbraně. Tak, teď vyzkoušíme funkci závěru. Rána jistoty, zkouška spoušťovýho teda mechanismu. Tak a všechno je v pořádku. Takže máme dočištěno. A úplně nakonec si dočišťuju zásobník jenom způsobem tím, že malinko nanesu CLPčka tady na tyhle ty vrchní části a takhle si to dočistím hezky. Tak a celý zásobník ještě můžu přetřít tím navlhčeným hadrem. Tak a je to.
No, a máme hotovo. Takže takhle asi tak vypadá v mém provedení čištění zbraně Walther PPQ. Každý si to samozřejmě může dělat trošičku svým způsobem, jak mu to vyhovuje, ale já jsem vám chtěl ukázat, jakým způsobem to teda dělám já. Takže díky za shlídnutí ještě jednou, mějte se pěkně a příště zase ahoj!